Dvorec jeden bod s Kometou, z hlediska vývoje toho zápasu se to asi dá hodnotit spíš jako ztráta. No momentálně je to zklamání, protože prostě ten vývoj toho zápasu tak nám hrál v náš prospěch, a nebo aspoň od té druhé třetiny, co, když jsme utekli o gol, pak o dva, a prostě na pět gólů se musí vyhrávat, a tohle je zklamání prostě, a musíme se z toho ponaučit. Dalo by se říct, že celý zápas přišel v nivečku kvůli 20 vteřinám nedůrazu dvou gólů, který nám tam rychle spadly? Co k tomu říct, no je to tak, jo. Prostě ten důraz v naší třetině musí být daleko lepší, a musíme zlepšit komunikaci, protože tam jsme si potom špatně přebírali hráče, a za tohoto stavu prostě to by se nemělo stávat. No. A ten zápas byl divoký s obou stran, 3-3 po první třetině, to byl skoro bych řekl den otevřených dveří, ve druhé třetině potom jenom jeden jediný gol. V čem to bylo, že ten zápas se takhle měnil celkově? No tak to těžko říct, jako prostě ten vývoj byl takovej, a v té první třetině to tam napadalo. Samozřejmě my jsme s nima nechtěli hrát nahoru dolů, a prostě potom se to hrálo nějak opatrněji od té druhé třetiny, a bylo super, že jsme odskočili na gol, potom na dva, a takhle to skončilo blbě, no. To jako, nevím moc, co k tomu jakoby říct. No. Ty sám si dával branku, byla to tvoje první v sezóně a teoreticky možná i poslední základno. Jak to je? Tobě by mělo vypršet hostování, vracíš se do Sparty, nebo jak to s tebou bude? No, já popravdě momentálně vůbec nevím, jak to je, a ukončí mě to teďka v sobotu, to hostování, a nevím, asi se bude jednat se Spartou, nebo vůbec teďka nevím ani vlastně, jak to bude to pokračování. Já jsem se snažil teďka soustředit na Kladno, nechat tady 100%, a moc jsem to ani neřešil, takže co bude, to bude, a když budu tady, tak budu tady, a prostě takhle to je, tento je hokejový život. Když by tvoje angažmá na Kladně mělo v sobotu skončit, jak by si hodnotil ten měsíc, co si tady strávil, jak z hlediska individuálního, tak z hlediska týmového? Tak samozřejmě čekal jsem od sebe trošičku víc. Představoval jsem si, že vlastně Kladnu pomůžu víc v produktivitě, a ze začátku jsem tam měl nějaký zranění, ale to se nechci nějak vymlouvat, ale určitě samozřejmě ze začátku to vypadalo tak nějak, že se snad bude aj nějak vyhrávat, nebo aspoň se nějakým způsobem dařilo, a teďka byla ta proherní šňůra, což prostě i psychicky je to takový nepříjemný, a doufám, že se to tady zlomí, a že se začne vyhrávat. No.